Hola. V prvé řadě. Omlouvám se velmi, že měsíc nevyšlo video. Byl to super pocit, ale jedeme bomby zase, ok? Ale tohle video je prostě poněkud fucking speciální, protože já si předělávám celý obývák. Tohle byl můj obývák před. Je to v pohodě, líbí se mi to, je to ale totálně nepraktický. Za prvé, to na čem leží televize, je polička na knížky a věci. Takže prostě takhle nechci, ok? Za druhé, ten koberec je totálně hrozný, protože na něm jde vidět každý kočičí flusnutí, každý kočičí chlup, blinkanec a všechny tyhle věci. Už mě to strašně nebavilo, ten koberec celkově. Ty pruhy se lehce okoukají a prostě to je nepraktický. Takže já jsem se rozhodla, že udělám totální změnu a že už konečně nebudu muset sedět na té prochcané sedačce, protože to není úplně good. Not good vibes, okay? Not a good look. Takže tak, já vám pustím klip, jak jsme s mamkou stěhovali moji novou sedačku, jak jsme to prostě rozbalovali a tak dále. Takže tak. Guys, this is not a drill. This is not a drill. Za chvilku mi přijedou dovést sedačku a nikdo mi o tom neřekl. Dozvědám se to až teď jako já poslední. Jako poslední. That's just not good. Girl. Guys, co když ta sračka nebude fitovat skrz dveře hlavní? Mamka mi jede pomoc, to je na tom nejhorší, že jestli mi jede pomoc zbytečně, tak mě fakt poser. Boženku, no. No. Už ji máme tady, už jdem dát dovnitř. Ale budem dělat mega bordel, je teprve 8 hodin. To je za změny, to nechápeš, viď? Mimoži, pojď se podívat na sedačku. Ok, takže viděli jste, jak jsme to naskládali, ale ještě jste neviděli pořádně tu sedačku, takže já vám ji ukážu, chcete to vidět? Já jsem prostě obsessed, ok? 3, 2, 1. Podívejte se na mě, ty vole. Je extrémně, je taková dost velká, řekla bych, na takovej můj malej byt, co tady mám, ale je prostě hrozně hezká. Mně se strašně líbí, jak má tady tohle široký, prostě to je to čtveratý, takže se na tom dá v podstatě jakoby sedět, že jako můžeš si na to prostě takhle. Já jsem si objednala ještě takový dřevěný, nevím, takovou dřevěnou podložku, že když budu si tady chtít odložit něco, jak můžu, takže si myslím, že amazing. Tyhle polštáře jsou, tady ten je z Hisku a tenhle je z Pepka, toto je fakt rozkošný. Ty vole, dívejte se na to, prostě to je taková ta ovce, jo, polyesterová, ale je to úplně nejvíc soft. Já na tom tady takhle sedím vždycky, to je strašně comfy. Tady tohle je prostě taková akorát délka, že mimi. Tohle je taková akorát délka, že sice když si natáhneš nohy, tak ti trochu trčí, jo, takhle třeba, ale můžeš si prostě je natáhnout všude jinde, jo. Je to úplně, no, můžeš si je lehnout takhle, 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 huaraba. Jo, takže prostě já jsem s tímhle extrémně spokojená. A za druhé jsem si koupila v Hornbachu ve slevě za, myslím, že já jsem strašně ufuněná, ty vole, protože asi nejsem zvyklá mluvit, nebo nevím jako. Ale what is she doing? What are you doing? Koupila jsem si tenhle koberec ve slevě, stál 700 korun, protože je to takový ten ořezaný kus koberce, který se používá jako do na celou plochu. Chápeš, ten, co musíš prostě upravit trochu. Takže jako má nějaký mouchy, jako třeba tady to, že se prostě trochu tady, jo, trochu se rozpadá vlastně. Je prostě, ale je strašně hezký, má takovou krémovou barvu, prostě se to extrémně fucking hodí. I'm obsessed. It's perfect. Další věc, kterou vám chci ukázat, kterou sem spolu naladíme teďka, protože je to prostě strašně pěkný. Je věc, kterou jsem si koupila z Hisku. Just wait. To je moje nová oblíbená věc. To je prostě takový ten taburet, taky je takový ten ovečkový, je z Hisku teda. A můžeš si ho dát prostě tady v té sedačce, takže když budeš sedět, tak si normálně můžeš prostě opřít nohy i tady. Nejenom tam, ale i tady. A tak je to skvělý. A navíc tu sedačku můžeš i rozložit, takže na tom můžou spát klidně dva lidi. Toto, na to jsem se tak těšila, to je prostě tak skvělý, ty vole. Jo, dala jsem si tady ten banán. A ještě jednu věc, kterou jsem si pořídila, která je taky vlastně skvělá, je tady tohle. I will show you. Tento jeden stoleček.
tento druhý sáček, který fituje hned pod něj. Plus jsem si koupila z Hornbachu tuhle kytku, která je už z 50% ožraná, protože kočka miluje zelené věci. To prostě nepochop. Ta kytka byla poměrně drahá, nebo já nevím, asi nebo stála prostě 5 kg podle mě. Dívejte se, jo, všude ožraná. A i tady. Who is this? Anyways, to se prostě stává. Takže vlastně ono v podstatě většina tohohle je hotová podle mých představ, you know? Prostě amazing. Já jsem si koupila prostě pár věcí ve slevě a už je to tak, jak si to představuju. Já jsem prostě strašně spokoloko. Spokoloko. Každopádně, teďka mi přišla IKEA a já jsem si objednala nějaký košíky a tu podložku dřevěnou a jeden takový stoleček, který chci zasunout kdyby pod tu sedačku, abych mohla třeba být na kompu, na počítači i ze sedačky. To je prostě amazing. Já miluji svůj postel, ale trávím ní příliš času. Příliš mnoho času. Je to sice super, super cozy, ale ta sedačka je prostě mnohem víc pohodlná, nebo jako cítím se na ní prostě skvěle a když chci jakoby pracovat, tak prostě chci to dělat i ze sedačky, co si myslím, že bude parádní, takže jdem na to. Hele, musíš mi pomoct. Jo, počkej, jenom si uspal záchod. Tak? Ne. Já ucpal. Jak jako? Musím počkat, až to oteče, ale mi to vyteklo na nohy. Ještě, že to natáčím. Jsem si myslel, že jsem to ucpal navždy. Jak to má vypadat? Co to je vůbec? Co to léčím? Look! Wiiu! Jo, na to si budu dávat kávičku a čajíčku. Abych měla čím otevírat víno. Amazing. To funguje jako jak. Aha. To asi neposkládání, jo. Crazy. Všechny do jednoduše, krom toho jednoho. Nevím, proč. To takhle. Ale to tady je jeden na dva kusy, já tam jsem schopila poskládat. První boxík. Ty pičo. Teda, tohle. Já jsem dala ty nůžky zas, teď jsem měla. Já nechápu se. Ty vole, tak tohle je horší, než se zdá. Já jsem postavila 3 tyhle otravné koše. Trvalo mi to 40 minut. Tak čekáme. Mario. Musím dát do těchto košíků, musím dát tadyhle všechny věcičky. Takže? Oh shit. Co? Co je? Co je? Takže z těchto košíků já budu předávat všechny věci do těchto broučených košíků, aby to mělo všechno stejný vibe. Tady mám nějaké kosmetiky. Tady jsou věci na nechty všechny. Jo, zatlaš tady. Jako hodně. Já už nemůžu. Tlač ještě. Už nemůžu, pravdisku. Ještě, musím zatlačit. Celou váhou. To nejde, musíš celou... No to takhle stoupni nefuguje. Stoupni si. Ty si stoupni. A jak mám tlačit a zároveň šroubovat? To zvládneš. Teď asi to prosím vyměním šroub. A jak? Za jaký? Tohle je poslední šroub. Tak ho tam nedávej. Musí si tam být. Mě to celý se zbortí. Už je tam chlup. Jaký chlup? Jsou mele, kde je chlup? Tak to tam jenom dej a pak to uděláš, jak chci vidět, jak to vypadá už. Prasovat? Ještě jsem vám vlastně neříkala, kam jako chci dát televizi a takhle, kde to jako bude stát všechno. Takže já vám to ukážu hned, protože podle mě to je brilliant. Kdyby tady ten debilní tripod fungoval, že to všem. Už víme, jaký s tím mám problém. A tohle jsem koupila pro kočí, aby na tom ležela, protože to je to nejměkčí, co jsem kdy zažila. Oborka na tom neleží ani trochu. Pojeduji tenhle top.
Je ze zady, možná mi dovolí trošku nipples, ale koupila jsem si S-ko o velikost menší, aby mi to jakoby stáhlo trochu prsa, abych nemusela mít jako pod prsenku. A ty vole, ten materiál, přiznám, že to je jak lepší než Skims, jo? Víte, jo? Takže já mám ty krabice, které jsem si koupila přesně, aby seděly pod tady ten stůl, protože já jsem si místo té komody, místo té knihovny bílé, na čem to předtím stálo, do té jsem si dala boty, jo? A teďka já si to udělám tak, že tady pod tím skleněným stolem budu mít tyhle tři proutěný košíky, který jsem právě změřila, aby to všechno sedělo skvěle, jo? Takže teď se modleme, aby to fucking opravdu tak bylo, aby to sedělo skvěle. Perfektní. Totálně fucking perfektní, podle mě totálně perfektní. Prostě to vypadá, jak kdyby to byl reálně nějaký stolek. To by bylo rozkošné. Teď to vypadá, jak kdyby to byl nějaký stoleček, který takhle má jakoby dvířka nebo něco, no i když asi to moc nevypadá, ale hrozně se mi to líbí teda. Nevím jak vám, ale mně to přijde úplně jakože parádní. Takže fakt parádní. Jestli to tam vleze úplně akorát a můžu to vždycky jen tak vytáhnout a zandat to tam zpátky, to je prostě podle mě úplně skvělý, right? Věc, kterou jsem měla na mysli je, že já tady ten stolek, ten menší, chci dát tady, jo? Vedle toho stolku, jakoby, aby se to trochu tak dřevěně doplňovalo, chápeme se. Myslím si, že takhle je to fakt cute. Vidíte? Opravdu rozkošné, takže se mi to fakt moc líbí. Jakože fakt je to hezky. To zrcadlo, co je teď růžový, tady tohle, tak si chci přebarvit, aby to nebylo prostě růžové, už mám až moc ve svém životě, jo. Nevím, proč držím tu nálepku, ty vole. Kočka si hraje prostě s nějakým víčkem od mlíka, to není good. Tady ten citron je plesnivý. O můj bože. No, nedívejte se na to, prosím. Clean girl aesthetic. Tady ten velký stůl. Nebo ten větší prostě, jakoby odkládat. Já dám tady tak před tu sedačku. Asi takhle. Takhle, že tady bude ten taburet na nohy, aby se mohl prostě pohybovat, jako ať si ho každý dá kam chce. A ten stůl bude prostě předtím. A ještě tady mám tady tu věc, look. Počkat, musím to někam položit. Ještě mám vlastně dvě věci, které potřebuji nainstalovat. Tady tohle, tady toto je takový to prkínko, který si dáš tady. Přesně zde. Já to jak kdyby zaseknu pod tu sedačku, aby to tam drželo. Teď si na to můžeš prostě pokládat něco, co nechceš, aby se vylilo, nebo nevím. Podle mě to je parádní, jakože geniální. Cheers. Malá pauza, jsem teď úplně vydechaná. Ty vole, ty košíky vypadají skvěle. Napište mi prosím vás dolů, jakou barvu byste nabarvili to zrcadlo. A potenciálně, nebo jak se to řekne, nevím ještě česky, tady tu lampu černou, protože tady nemám reálně nic černého a nevím, jestli chci tady něco černého. Takže jakou barvu byste namalovali tady ty dvě věci. Mně by se hrozně líbila jako nějaká tmavší barva, ale zase když už jsem to tady tak jako kdyby rozsvítila, tak je škoda to zase něčím jako stmavovat. Ale nevím, prostě já nejsem designový interiorista. Ne, terorista, chápete, ne? Víte, co tím myslím, takže nejsem si úplně jistá, co by se sem šiklo. Let's go get to work. A poslední věc, sledujte, no. Je tady ten stolek, který je podle mě úplně skvělý, to už jsem vám říkala. Chci si ho dát, jak kdyby sem, ale možná s tím budu prostě hýbat, jako nikdy nevíš. Jakože přemýšlela jsem, že bude tady. Tady to bude super, že si se můžu dát ten počítač, zapojit si to tady a všechno, ale sedět tady a mít tady rovnou ty věci. Nebo to použít prostě jako stole, ale nevím, jak to mám jako zasunout. Možná to dám na druhou stranu, možná to dám sem. To je ten problém, že já nevím, jak tam to mám dát. This is not good. Not a good look. To je moc daleko. Možná prostě u toho nemáš ležet. Jako bych nejradši ležela u všeho. To mi taky můžete poradit, kam byste to dali, protože já nemám prostě idea. Možná vrátím ten stolek zpátky. Tady ten. Tady to bylo prostě úplně jakože parádní. Tady to dává prostě jako barvu, chápete? Takže to bych řekla, že je hotovo. Já jdu ještě najít polštáře, jestli mám daný v tom, jestli mám v posteli, já tam mám ten uložený prostor a tam jsem si zahodila prostě nějaký polštáře, který jsem nechtěla. Takže zkusím je najít, jestli tam mám nějaký jaký barevný polštář, abych trochu tomu dodala životy, you know? Takže čekejte. Oh! To je vlastně docela pěkný, right? Proč reálně nemůžu dýchat? Tak je to prostě tak cozy. Já mám strašnou radost, že to vypadá takhle. Prostě sledujte. Tady tohle se mi strašně líbí, tenhle koutek, až přebarvím to zrcadlo. I kdyby za tou televizí je lampička, která svítí, tak za tou televizí, chápete, to mě napadlo, já jsem skvělá. Ale sledujte, jak to vypadá prostě celý.
Teď vám udělám takový mini room tour teda. Jo, tour tady mi jeho obyváku. Tady mám svetr, nevím proč. Vejdeš a hned tady máš sedačku. Tohle prostě nevím, jo. Věřím, že to bude fakt super praktický, ale teď nevím, kam tam strčit, protože prostě zatím nevím. Gauč, jo, tady máš tu skvělou kytku. Opřeš si nohy, jídlo, položíš, kočka. Perfektní, tady máš zrcadlo, televizi, magazíny, toto se mi líbilo, to zajímá, amazing, šárka na magazínu, toto je něco ovšem, tady máme skate, ledničku, kde chybí prostě písmeno, květina Lego, toto nebudu ukazovat, to je nechutný, bordelek, prdel, takže tak, ještě vám ukážu, kam jsem dala tu knihovnu, já tady mám bordel, protože musím dát mamce nějaké věci tady z IKEA, ale tady jsem si dala tu knihovnu a mám tam boty a tady jsem si přidala jednu komodu, kterou jsem měla u mamky ještě a myslím si, že to je prostě ideální. Teď mám konečně místo, kam můžu dát oblečení a všechny své sračky, který jsem nevěděla předtím, kam mám strčit, jo? Takže vás akorát teďka prosím, abyste mi poradili, co mám udělat tím zrcadlem a s tou lampou, co mám jako barvu mám zvolit na obarvení, protože mě nenapadá ani hovno. Doufám, že jste si to video užili. Já jsem si užila to transformování toho bytu, jakože extrémně, strašně mě to bavilo. A už se těším, až udělám nějaký jako klasický můj daily vlog. Dejte like, jestli chcete vidět můj daily vlog. A napište mi ještě, jak moc chcete, aby ten vlog byl dlouhý. Hej, jakože další vlogy, jestli preferujete 10 minut anebo 20 minut, tak mi dejte vědět. Posílám všem polipky, dejte odběr und like. Tenhle top je prostě tak hot v létě. Budeme všichni vypadat mega sexy. A to je všechno. Díky, že se díváte na moje videa. Very much appreciate it, ok?